Dobrý den všem divákům a posluchačům našeho podcastu. Mé jméno je Tereza Vondrová a dnes budu moderátorkou rozhovoru. Pozvání do našeho podcastu přijal politolog, učitel na Masarykově univerzitě v Brně a poradce premiéra v boji proti dezinformacím Miloš Gregor. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. My o vás víme, že rád posloucháte punk a metal. Tak moje otázka je, jestli jste poslouchal nějakou skupinu podobnou, nebo jestli jste poslouchal punk a metal, když jste jel za námi. Ne, cestou do Náchoda jsem poslouchal podcasty. Když se takhle mi zadaří z Brna vyjet někam trošku dál, tak většinou prvně poslouchám podcasty, ale tím, že cesta semka trvá kolem 3 hodin, zpátky pojedu tuším 4 hodiny, tak pravděpodobně zpátky budu poslouchat hudbu. Dobře. Máte nějakou oblíbenou skupinu? Mám z českých kapel, je to třeba brněnská Insania, která má podle mě chytlavé texty, zpívá česky, což dost často kapely, troufám si říct, nutí, jako, nebo sklouzávají k tomu, že jsou banální, ale oni mají docela promyšlený a vtipný. Takže tohle třeba z zahraničních jich je celá spousta. Zavítal jste k nám do Náchoda poprvé? Já mám pocit, že to poprvé je. Nejsem si jistý, jestli jsme tu nebyli už s herci s listováním v rámci scénického čtení, protože to jsme měli turné asi 150-160 představení, tak jestli jsme tu byli tenkrát, tak rozhodně jsem neměl časy po Náchodě projít, takže tentokrát je to poprvé, kdy jsem si vědom toho, že jsem v Náchodě a měl jsem i čas si město trošku projít zatím. Zaujalo vás něco na našem městě? Jednak jsem byl překvapený, jak je hezky, protože když jsem vyjížděl z Brna, to bylo sichravo, přijel jsem do Náchoda, to bylo slunečno, tak to mi udělalo velkou radost. Procházel jsem od nádraží směrem k náměstí Kamenice, nebo Kamenka se jmenuje ta ulice? Kamenice, to byla pěkná. A šel jsem do kavárny, Škvorecký kafe, dát si kafe, sandwich a dezert, takže já jsem se zatím užíval takhle, jako řeknu si, kavárenský povaleč. Super. Jak začala vaše vášeň pro politiku? To už asi bylo trošku nudnější povídání. Mně to začalo asi už na střední škole, během Gimplu. Jednak mě bavilo sledovat politické debaty. Asi jsem byl zvyklý od malička, že táta koukal na televizi, takže na různé politické debaty a zprávy, takže jsem byl navyklý už od malička, že se vlastně zprávy sledují, že se sleduje, co se děje ve světě, co se děje ve společnosti. A během studia na Gimplu mě to začalo nějak bavit. Jednak mě bavilo se o té politice bavit s kamarády a v uvozovkách se o ní hádat, prostě argumentovat a přesvědčovat ostatní o svém názoru, nebo proč já to vnímám takhle a jako mít ty argumentační výměny. No a tam to nějak začalo a zároveň, když jsem pak během Gimplu se rozhodoval, kam jít na vejšku, tak jsem vlastně to vzal vyřazovací metodou, co mě nebaví, co mi nejde, a zůstalo mi tam právě studium politologie a řekl jsem si, tak to zkusím, uvidíme, co s tím bude dál. Dobře, a my na našem gymnáziu máme studentský parlament. Účastnil byste se na střední škole něčeho podobného? Neúčastnil, ani si nepamatuju, že bychom tam studentský parlament měli. V té době to nebylo tak běžné. Vím, že studentské parlamenty teďka jsou poměrně běžné na školách, zejména na gymnáziích po republice, a přijde mi to super. Jednak si jako vyzkouší studenti, jak to funguje, pochopí principy a pak třeba dokážou lépe hodnotit práci reálných politiků právě na základě toho, že mají sami zkušenost a ví, že někdy ten politik za to úplně nemůže, že dost často je to nějaký souběh okolností nebo třeba není jeho pravomocí, a to si myslím, že je strašně důležitá znalost, kterou vám ten studentský parlament dát může. Vy se dlouhodobě zajímáte o analýzu dezinformací a informační prostor. Jak můžeme takovou dezinformaci poznat? No, taková úplně základní nudná definice je, že dezinformace je informace, která je manipulativní, klame a manipuluje a klame záměrně. To znamená, že když já vám budu lhát a záměrně budu lhát, budu o tom vědět a budu chtít, abyste na základě toho změnila třeba svůj pohled na nějaké téma nebo na nějaké lidi, tak vás můžu dezinformovat a je to ta dezinformace. Takže tohle je nějaká základní charakteristika, nebudu vás asi trápit nějakými akademickými niancemi, ale tohle si myslím, že i třeba pro posluchače a diváky může být nějaký klíč, jak poznat, jestli to je dezinformace nebo ne. Co je u nich těžký u dezinformací, tak je právě odhalit a prokázat ten záměr. To znamená, že já vám taky můžu lhát, aniž bych o tom věděl, protože jsem přesvědčen třeba o tom, že to je pravda. A pak to
není dezinformace, jako v tom striktně akademickém významu, ale vlastně to má stejný výsledek. A existuje nějaký způsob, jak můžeme poznat relevantní zdroj? No, tohle je vlastně strašně základní, jednoduchá otázka se strašně komplexně těžkou odpovědí. Záleží, o čem se bavíme. Pokud se bavíme obecně o politice, o společnosti, o médiích, tak já vždycky to vnímám tak, že je dobré vědět a znát to médium, které sleduji. To znamená, pokud narazím na nějakou internetovou stránku, která se tváří sebeseriózněji jako zdroj informací, tak jsem k ní skeptičtější a opatrnější, protože nevím, kdo třeba ten web tvoří, nemám s tím webem zkušenost a to znamená, že nevím třeba kolikrát už mi poskytl pravdivou, relevantní informaci a kolikrát třeba ta informace byla zkreslená nebo nějakým způsobem návodná. Takže tam jsem jako opatrnější a mnohem víc v tomhle věřím médiím, která znám, která jsou zavedená. Já si doufám říct, že jsem jako vlastně velkým obhájcem mainstreamových médií, veřejnoprávních médií v České republice, protože si myslím, že Česká televize a Český rozhlas odvádí v drtivé většině případů skvělou práci, co se týče zpravodajství. To, že tam občas je nějaká chyba nebo občas se něco nepovede, to mi přijde normální, protože zpravodajství tvoří lidé a lidé jsou omylní, dělají chyby, ale důležité je, jak se k tomu ta média staví a jak často ty chyby dělají. To si myslím, že česká veřejnoprávní média nedělají moc často ty chyby. To znamená, že nějaký základní přehled dění ve světě poskytují pro mě velice kvalitní. Samozřejmě, pokud mě pak zajímá něco specificky, například americké prezidentské volby, tak tím, že jsou to Česká televize a Český rozhlas, tak tam třeba není ten prostor ty americké volby sledovat tak dopodrobna, tak pak zase vyhledávám ty zdroje spíše americké, ale to už je zase trošku asi jiný případ. Vy v rozhovorech často říkáte, že dezinformace nelze jen vyvracet. Jak jinak proti nim tedy může stát bojovat? Dezinformace můžeme vyvracet, ale ono to není moc efektivní. Pokud vy 100krát uslyšíte politik XY lže a krade a já vám řeknu, to není pravda, no tak jako jsem vám možná vyvrátil dezinformaci, ale vy asi budete mít stále svůj názor. Jsou dvě roviny. Jedna je ta individuální, to znamená, že se bavíme vy a já, co můžeme dělat, když jeden z nás dezinformuje, a pak je ta společenská rovina nebo ta politická. A tam já si myslím, že stát nemá dezinformace vyvracet, protože pokud někdo věří záměrně šířeným lžím, dezinformacím, tak dost často už nemá důvěru ve státní instituce. To znamená, že již například jako nemá tu důvěru ve vládu, a teďka jedno, jestli je u vlády modrý nebo červený, politik A nebo politik B, ale prostě nevěříte obecně státu a vládě, no tak jako když vám ten stát a vláda budou říkat tohle dezinformace, tak to nemá úplně ten smysl. A zároveň tím můžete nadělat škodu, že na ty dezinformace upozorníte. Jo, že zatím o té dezinformaci se třeba slyšelo 5% lidí, ale když vy na to upozorníte a budete ji vyvracet, tak najednou o té dezinformaci už slyšelo 15% lidí. Takže tam můžete nadělat víc škody než užitku a v tomhle tom se ukazuje, že bývá lepší ve chvíli, když je to dezinformace rozšířená do té míry, že máme obavu, že už ji začíná třeba věřit jako větší části společnosti, tak je lepší přijít ne s tím říct, podívejte se, tady se šíří dezinformace o tomhle tématu, to je lež, a tady vám říkáme pravdu, nebo takhle to je v reálně, tak se to stalo reálně, a je lepší přijít rovnou radši s tou reálnou informací. Na konkrétním příkladě bych to ukázal, který právě jsem řešil cestou dneska do Náchoda na sociální síti. Týká se nedávných povodní v České republice, kdy jedna paní mě přesvědčovala, že čeští vojáci, česká armáda nebyla schopna postavit nějaký provizorní most a po 18 hodinách to raději vzdala a odjela. To je třeba případ, který nemá smysl, aby třeba armáda šla do médií a říkala, podívejte se, tady tohleto se říká, je to lež, to není pravda, bylo to takhle. Tam je lepší, aby ta armáda řekla, my pomáháme stavět mosty, někdy je stavíme sami, jako v těch konkrétních příkladech, někde je staví soukromé firmy a my jim jenom pomáháme s tím, co oni po nás chtějí. A tady byl případ tohohle mostu, který stavila firma XY, a oni po nás chtěli jenom nějaký průzkum toho terénu a pak to stavili sami. Jo, a to je možná lepší, než říkat ne, tady jsme ten most nestavili a to je dezinformace, protože tím najednou vlastně podnítíte trošku zvědavost lidí, aby si pídili po té dezinformaci. Pokud vůbec tu dezinformaci nezmíníte, ale rovnou řeknete, tenhle ten konkrétní most stavila soukromá firma a armáda tam jenom pomáhala s průzkumem terénu,
tak vlastně tím trošičku zabraňujete, aby, když pak vy tu dezinformaci uslyšíte, tak si řeknete, aha, ale tady mi někdo se snaží namluvit, že to armáda nezvládla, ale já už vím z té tiskové konference například, že ona tam ten most ani nestavila. Vy přednášíte i na univerzitě 3. věku, kde se vzdělávají hlavně seniori. Má podle vás naše generace oproti nim výhodu v rozpoznávání dezinformací, anebo se může nachytat úplně každý? Máte výhodu? Ano i ne. My vlastně, když obecně se bavíme o schopnosti práce s informacemi a s technologiemi, tak máme jako 2 roviny. Jedna je ta technologická schopnost, to je například to, co se říká, že seniori dost často neumí pracovat s internetem, s počítačem, s mobily a tak dále, kde mladá generace samozřejmě má velkou výhodu. Vy jste ti, co jste na mobilech dnes a denně, přes vás se dostávají do mainstreamu nové sociální sítě, příkladem je třeba TikTok, který asi starší generace nepoužívají tolik, ale pak právě díky tomu, že ta nejmladší generace je na TikToku přítomná, tak i třeba politici začnou být aktivní na TikToku bez ohledu na nějaké důsledky. Takže co se týče nějakých technologických dovedností, tak máte velkou výhodu, protože ty technologie přicházejí a vy na nich vyrůstáte, stejně jako já jsem vyrůstal třeba na tím, když přišel počítač a internet a první mobily, tak vy jste teďka ti, kteří vyrůstají na sociálních sítích, je to pro vás naprosto přirozené, zatímco starší generace se musí učit na těch sociálních sítích třeba být přítomny a musí si zvykat, jak ty sociální sítě fungují. Takže v tomhle to máte nespornou výhodu. Co zase ale se zdá, a myslím, že to ukazují i data, tak vlastně vy jste jako mladší generace zase méně kritičtí k práci s těmito technologiemi a tady mají ty starší generace se výhodu, protože si třeba mnohem více uvědomují rizika a nebezpečí s tím spojená. Že dokáží více uvažovat o rizikovosti anebo o nějakém kriticky uvažovat o těch informacích, kdežto vy třeba vnímáte méně kriticky. Takže zatímco vy máte výhodu v tom, že rozumíte výborně technologiím, když se zjednoduším, ty starší generace zase jsou jako kritičtí uvažují o tom obsahu, co různě konzumujeme. No a to je jako těžko říct, co z toho je větší výhoda a co je větší nevýhoda. Prostě vás bude snažit napálit, pokud vám řekne tu informaci nějaký váš oblíbený influencer na TikToku, seniory bude snažit napálit, když jim přijde řetězový e-mail. Já bych se vrátila na chvilku k těm sociálním sítím. Vy si teda myslíte, že na to, jak my vnímáme informace, hlavně naše generace, hodně ovlivňují sociální sítě? To si nemyslím já, to říkáte vy sami o sobě, jako mladá generace. Když se dělají různé průzkumy a kde se třeba dotazují toho, jak různí lidé, kde čerpají informace, tak zatímco, když to úplně zjednoduším, od mého věku, nebo nějakých třeba 30 let starší, tak tam většinou lidé uvádí, že informace přijímají třeba z médií, a sociální sítě jsou tam samozřejmě také, ale ty média tam ještě jsou přítomná, tak u nejmladších generací, tak tam vlastně naprosto drtivá většina respondentů říká, že informace přijímá zejména ze sociálních sítí. Takže samozřejmě vás pak ovlivňuje, nebo nás všechny pak ovlivňuje to, odkud ty informace přijímáme. Vy jste také poradce pana premiéra v boji proti dezinformacím. Jaké to je být poradcem pana premiéra? Je to asi docela zodpovědnost, protože najednou... Takhle, já jsem zvyklý, že jakožto akademik vlastně jsem nikdy nemohl být úplně, jak to říct, svobodný v tom, že mluvím do médií jenom sám za sebe. Vždycky jsem byl i nějakým tak trošku reprezentantem univerzity, byť oni mě jako nekontrolují, co říkám v médiích nebo tak dále, ale kdybych, já nevím, někomu nedával sprostě a byl k němu vulgární nebo podobně, tak to není problém jenom pro mě, Miloše Gregora, ale je to problém i pro tu univerzitu. Takže jsem musel jako trošičku vážit i to, že vždycky, když někde vystupuji veřejně, tak jsem tam i jménem univerzity. No a tohleto, když jsem poradcem pana premiéra, tak je ještě náročnější, protože samozřejmě najednou je tam i ta politická rovina. Samozřejmě bývám kritizován těmi, kteří jsou političtí odpůrci nebo nemají rádi premiéra, tak automaticky nemají rádi pak i jako co říkám já nebo mě. Takže tam jako se musím srovnávat s tímhletím, ale vzhledem k tomu, že se věnují tématům, kterým se věnují, to znamená politický marketing nebo boj s dezinformacemi a propagandou, tak vlastně jsem na tohoto zvyklý. Takže tady bych si jenom možná řekl, že to je podobné, jako to bylo předtím, akorát je to intenzivnější a jako trošku náročnější, že to minové pole, na kterém se pohybují, tak je stejné, akorát těch min tam je víc.
Prozradíte nám, proč bychom si na Facebooku měli přidat do přátel Jiřího Ovčáčka? No, cynická odpověď je, teď už nemusíte. Rozvedená odpověď je, já jsem Jiřího Ovčáčka právě uváděl často jako příklad, když na přednáškách při besedách, protože sociální sítě vlastně generují nebo posilují něco jako jsou sociální bubliny. To znamená, že tam máme v přátelích a sledujeme lidi, kteří jsou podobně smýšlející jako my, mají podobné názory, zajímají se o podobná témata, což pro nás je jako logické, protože proč bych já třeba na Facebooku sledoval někoho, koho zajímá fotbal a píše jenom o fotbale, když mě fotbal nezajímá. Jo? Tak tam sleduju samozřejmě lidi, kteří se zajímají o politiku a tak dále. Což je příjemné, protože se tím zbavíme jako nepříjemných názorů, které nás nebaví, nebo nemáme rádi, nebo s nimi nesouhlasíme, témat, která nás nebaví. Jenže pak se tím dostáváme do situace, že máme pocit najednou, že ten svět je to, co vidíme na těch sociálních sítích. To znamená, že já mám pak třeba pocit, že všichni sledují politiku, protože všichni na Facebooku sledují politiku. A proto jsem říkal, přidávejte si do přátel i lidi, kteří se zajímají o jiná témata a nebo mají úplně jiné názory než vy. Takže pokud například jste příznivci Miroslava Kalouska, dejte si do přátel Jiřího Ovčáčka, protože on pravděpodobně bude mít úplně jiné názory, než má ta vaše bublina. Tím pádem budete mít přehled i o tom, co si myslí někdo jiný nebo něco jiného, než jenom ta vaše bublina. Jiří Ovčáček už dneska není příliš aktivní, takže bych Jiřího Ovčáčka nedoporučoval, ale doporučil bych například, pokud sympatizujete se stávající vládou, přidejte si do přátel Andreje Babiše. Pokud sympatizujete s Andrejem Babišem, sledujte Petra Fialu. Prostě vykročíte z té bubliny, aby se vám nestalo, že najednou budete mít pocit, že ta bublina reprezentuje tu společnost takovou, jaká je, protože to tak není. Vy jste spoluautorem několika publikací. Máte do budoucna nápad na nějakou další knihu? Mám jednak mám akademické, které samozřejmě jako potřebuji publikovat, protože krom toho, že přednáším na univerzitě, tak součástí během úvazku je i to, že mám psát výzkumné texty a bádat, takže to se snažím realizovat, ale určitě mám nápad i na jednu popularizační knížku, stejně jako nám před 6 lety vyšla nejlepší kniha o fake news, dezinformacích a manipulacích, tak mám už námět a nějakou kostru knihy další. Tam narážím na problém, že den má jenom 24 hodin a už tak mám té práce hodně a nestíhám prostě psát. Takže původní plán byl, že bych ji stihl snad do konce roku napsat, aby třeba vyšla v polovině roku 2025, což se mi pravděpodobně už nepoštěstí stihnout, ale pořád mám námět na tu knihu, chci ji napsat a to, že ji napíšu pravděpodobně až poté, co budu mít trošku víc času, tak možná to bude později, než jsem čekal, ale určitě se toho snad dočkáme všichni. Dobře, to vám budu držet pěstí teda. Děkuju. A já už bych na vás měla jenom poslední otázku. A to, jestli máte nějakou radu pro studenty našeho gymnázia. Buďte zvědaví, zejména co se týče dění okolo vás, nebuďte apatický. Já chápu, že někoho nezajímá politika, takže vám nebudu říkat, sledujte politické debaty a tak dále, ale sledujte aspoň to, co se děje ve vašem okolí, ve vašem městě, vesnici, ve které žijete, mezi vašimi kamarády a třeba jako bavte se mezi sebou o tom, co si myslíte o světě a proč si to myslíte. Myslím si, že jedním z problémů, kterému čelíme, je, že se jako uzavíráme do těch bublin a tím přicházíme jednak o porozumění každý druhému, ale zároveň i o schopnost se pohádat argumentačně. To znamená nenadávat si sprostě a hnedka se debaty odejít, což děláme na Facebooku nebo na sociálních sítích. Prostě když s někým nesouhlasíme, tak mu vynadáme a zablokujeme si ho. Jo, je to velice snadné, je to jednoduché, ale v reálném světě jako přicházíme o tu schopnost se pohádat v kavárně, u kafe a zůstat dále přáteli, protože to, že si nerozumíme v jednom tématu nebo v nějaké oblasti, nebo politicky, nebo já nevím, máme jiný vkus hudební, neznamená, že nemůžeme být kamarádi a bavit se o jiných tématech. A to si myslím, že je strašně důležité, takže prostě zajímejme se o dění okolo sebe, hádejme se ve zdravé míře a přemýšlejme o těch názorech, co má někdo jiný. Dobře, děkujeme. Já děkuji za pozvání. Tímto bych chtěla poděkovat všem, co tu s námi byli až do konce, a to jak na YouTube, tak na Spotify. A děkuji vám moc za to, že jste přijal pozvání a za příjemný rozhovor, který jste tu se mnou vedl. Já taky děkuji.